Yeah.
diesel agregát, no bomba bohužel, jak ten kučenej, tak no jasně, já vím, oni přijdou nový klobový právě. Jo, tady se teď vyrábí. Klobový a... No mezi tím už byla i řidič. Ani nevím, Škodovka. To teď nechci kecat, to. No, protože já se tam pojďte s těma na letiště, tam to bude být přičátku, tak ještě ani nemají název. Jako teda s tím Solarisem, přičátku, ani Solarisem. Yeah.
Takže nevím přesně, čo technologicky tohle, se to tak, tohle to je hradecky, že jo, a hrad si to jezdí, právě to obsluhuje nějakou konečnou, kde dráty nejsou. Nevím, něčeho se to týká, nevím, možná těch torek. Dobrý den.
to měli být občanský tramvaj na Ukrajině. Jo. Řešili tam, jak je to v Charkově a... No, oni tam řešili ty T6 B5, protože těch se právě chtěl odbavit už předtím. Tam je přepolovali, jo. Něco tam udělali vpravo. Museli, no. Lezi tam dokonce spolu jednou třeba. No, to jsem ale viděl v Praze taky. Jedna byla to rok, jedna byla to rok. Jo, tam je jako standardní samozřejmě. Thank you.
dřevěných poplodanech, který dív nespadly. Je to třeba 25 kilo, jo? Já nevím, co mě tam... Ne, vysoký je 25 tisíc. Ale velmi vysoký je tam 110 kilo. No, to tam počkají možná, který bude tam vůbec ne. Tam mají všechna suché. No, tak to bežka neumě jen centimetry. No, to oni nezvládnou nikdy. Jo, to už jsou Myškovice. A kde je druhá zastávka? To nebude do toho ani silnice.